Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty te sleduješ Hurá do světa.cz. Řeč dneska bude o Evropské unii, Brexitu a Velké Británii. O tom jsme se nebavili hodně dlouho a důvod je jednoduchý. Nic moc se nedělo. Vyjednávání, oficiální vyjednávání teprve teď začínají. A v médiích, jak britských, tak světových, tak i českých, je možné vidět, že jedna strana osočuje druhou. Evropská unie je Velkou Británii. Velká Británie mezi sebou svoje politiky osočuje, že nikdo nebyl na nic připravený, nikdo nic nevěděl. Přišli k vyjednavacímu stolu s Evropskou unii a Evropani byli prostě perfektně připraveni. Britové prostě tápou a neví, co se bude dít dále, takže vyjednávání jsou teprve úplně v plenkách, jsou úplně na samém začátku, takže je hodně brzo cokoliv hodnotit. Takže tohle video, co se týká Brexitu, Evropské unie a Velké Británie, bude hodně krátké. Tímhle bych tady tuhle zprávu úplně uzavřel, protože se vlastně nic nového neví. Jenom to, že Britové budou platit hodně peněz do evropského rozpočtu za to, že odcházejí z Evropské unie. Důvod? Protože přislíbili, že budou posílat peníze, když budou v Evropské unii, jenomže nikdo nečekal, že odejdou. Teď ale pojďme dále. V tuto chvíli je pořád samozřejmě možné vycestovat do Velké Británie za prací, za životem, vydělat si peníze, naučit se jazyk, poznat novou kulturu. Na tom se vůbec nic nezměnilo. Teďka v tuto chvíli zaznamenáváme v Manchesteru strašný nárůst volných pracovních pozic. Kdo k nám přijíždí, začíná skoro okamžitě pracovat. Požadavky jsou pořád stejné. Člověk nemusí mít žádné zkušenosti v baru, v restauraci, v hotelu, s ničím takovým, v gastronomii. Nemusí mít zkušenosti, ale nutné je se prostě domluvit anglicky. Platilo, platí a platit vždycky bude. Pracovních pozic je nyní teďka strašně moc, protože hodně lidí se rozhodlo, že svůj pobyt ve Velké Británii už ukončí, zejména Poláci, kteří jsou si nejistí nějakou budoucností, jak to bude vypadat po Brexitu. Proto teďka je vynikající příležitost pro toho, kdo chce vycestovat do Velké Británie, tak ať to udělá teďka hnedka, než li třeba za rok a půl, za dva. Dveře mají dneska otevření v podstatě všichni. Pokud je ti 18 nebo 22 a seš teďka uprostřed studia a máš prázdniny volné, je možnost vycestovat pořád do Velké Británie za životem a za prací. Třeba jenom na prázdniny. U nás je minimální doba pobytu 3 měsíce, takže tady tohle už je spíš jenom pro vysokoškoláky anebo pro ty, co jsou už po škole. Někomu je třeba 25 nebo 35 a chce pořád vyzkoušet život v jiné zemi, našetřit si peníze a naučit se anglicky. Takže tahle možnost pořád je, dveře jsou pořád otevřené pro tyto lidi. Je možnost mě kontaktovat na telefonním čísle 737 67 10 99 a nebo na e-mailu hurádosvěta@hurádosvěta.cz, ať si společně potom můžeme tu tvoji cestu naplánovat. Protože naše služby v Manchesteru jsou v tuto chvíli pořád zdarma. Uvažujeme o tom, že budeme zvedat ceny hned po prázdninách a vrátíme se na cenu 4 nebo 5 tisíc korun za pomoc hledáním práce v Manchesteru. V tuto chvíli je všechno zdarma. Po prázdninách uvažujeme, že ceny budou zpět, jak byly ve 12. měsíci minulého roku. To znamená 4 nebo 5 tisíc korun. Pokud se zaregistruješ dneska s tím, že chceš vycestovat třeba v prosinci tohoto roku, tak potom pro tebe pořád platí tato akce, že ti pomůžeme se vším zdarma. Já ti díky za sledování tohoto videa a já se s tebou loučím. Ahoj.